Ruské přísloví praví, když už žereš, aspoň nevlastky. Čínské přísloví praví, učení je jako proti proudu plavání. Ustaneš na chvíli, vrátíš se o míli. Milulenká svinka s rozkošnými zoubky hryže kořen do největší hloubky. Ruské přísloví. Blb na vodci jede, blbost je pohání. Jaké draky? Pěš, umřeš. Nepiješ? Taky. Jaké z toho ponaučení? Když se jen říct, Tak pij.